25. narozeninám člověka v tísni vychází knížka 25 rozhovorů. Jsou to lidé, kteří člověka v tísni budovali a budují. Najdete tam věci, které jste nejspíš netušili, najdete tam protichudné názory. Dočtete se, co děláme, proč to děláme a jak to děláme a proč si myslíme, že to má smysl. Kupte si ji, stojí za to si přečíst.